5minutový video. Takže tady natočíme 5minutové video. Takhle ukážeme. 30minutový, ne? Ne, 5. Tam to psali. Takže takhle proutky. Tady Zdenda. Tady pivo. Kde jsi to našel? Na netu. Takže tady natočíme jenom takovéhle rychlo videjko, bez stříhání. 5 minut a pokud tam zkusím vložit. Já mám pocit, že tam muselo být. Ne, tady máme pruty, tady máme smeták. Tady má Zdenda rybářský pornofetiš. Jenom. No a takhle tady odpočívá. Super. Tady se to točí livestream. Jo, moje proutky, Zdendovy proutky, podběrák, kýbl, latrína. Tady hoši. Tady se jede livestream. Jo, hele. Tady se jede livestream. No. Takhle to tady vypadá. Tady je moje nejoblíbenější část výpravy. Cože? Jo, záchod. A tady máme vaničku. A máme jeden grill, druhý grill. Tady máme pavučinu s teploměrem. Už jo. Nějaký kule. Mango, ovoce, tyvo, maxi krab. No. Co ještě jim ukážu? To je ještě jednou Zdendu teda. No, tak jim to vyšperguješ. No. Ještě tamhle latrína má srdíčko. A tady jsem já. Čau. Tak co tady na tom chatu? Ahoj všetci. Jo. OK. No. A pane si zakouřit a ono to uteče. Děkujeme, že tady strávíte takovou dobu. 5 minut. Takhle voda. To musíš udělat aspoň 7 minut, vole. Tam se ořízne vždycky ten velký, jo. Jo, teď já tam nebudu to. No 10, tak to tady je postavený, jo. A to není živý, to bude video tam nahraný. Tak já tady se vám zakouřím a pak to tam nahrajeme. Co si myslíš, Zdendo? Přijde dneska nějaká pěkná ryba? Ne. Pochybuju. Je to jaké chcíplé. Je to zastavené, víc celý úplně. Šéf tam utáhl kohoutky. To vlastně byl mejdl, než jsme přijeli, no. Jo. Bestie jedna, bezcitná. Víš, šéfe. Jako nějakou pěknou rybu by to chtělo. Já zajdu do Hradce do toho, vole, do Makra. Do Mekáče. Tam moc ryb nemají. Fish and chips. Burger. Jo. Pěkně, a on to pěkně až z paty to vytáhne. Jinak hoši, tady plovečky, hruška, jabka máme taky. No. Jabka, hrušky, chceš do držky. Přesně. To mi říká můj syn vždycky.
No a takhle my tu žijeme. Čekáme na ryby a dělá to hovno. A ty nejdou. Tak a proto čekáme dál, viď? Asi počká, ten se dočká. No. Odjezdu. Tak, hele. A je to.